to jsem já, Ondřej Kubinák. Dneska jsem byl v Bratislavě, konečně jsem byl v Bratislavě, bohužel jsem nevyhrál, ale nevadí. Dostal jsem aspoň nějaké sladkosti a tak. A dneska si uděláme reakci na Fifka. A je to Myška mínus. Tak jdeme na to. Chlapci, dneska nebudú žiadne zdržovačky, dneska žiadne zbytočné oddělovačky, zdržovačky, dneska rovno jdeme do akcie, dneska rovno. Dnes vám ukážu, jak si vyrobit reálně vypadající hovno. Je tu akcia v 5. parte z Plešatého dementa. A dopredu upozorňujem, že tento part končí vtedy, keď buď roztrpem myšku, alebo spadnem. Som niekde v takých katakombách, už to není vôbec o lezení nahoru. Toto nemyslíš vážne, drž mi klave? Som sa normálne z horolesta stal nejaký ložičný volej po kostolných stavbách. Nemyslíš vážne? Toto není možné. Ak nevieš, prečo som nasratý, tak je to kvôli tomu, že tu máš asi 3 skoky vedľa seba, kde musíš využiť tú moju neznalosť tých skokov pravotočivých. Tento týpek sa normálne rozpisol. Tady to pretočíme takto. Skoro som sa dogrcal. Ja cítim grcku v nose. Už to začína, dívaj, už to začína. Tak to vyzerá moja výška. Tak to vyzerá, keby sa zaujímalo, tak to vyzerá moja výška. Look what inside. Oh, wow. What's inside? Look what inside. What's inside my mouth? What's inside my back? Tak jsem si řekl, že pro vás udělám videjko, co je v mém batohu. And what's inside my mouth? तो इसे ओपन करने पे हमें इसका अंदर का ओवरव्यू कुछ इस तरह का देखने को मिलता है, जिसमें के ऊपर में इसके स्कोर भी लगे हुए होते हैं. What's inside? Hráme ďalej, máme také odprúženie, jak na bicykli. Nejde. Lidi, toto už si necháme nakonec, pokud se nám toto líbilo, dejte like, odběr, zvoneček, dejte zesky a čus.